Ahoj děti. Jsme na straně 35, nadepsané C5 a tuto stranu zakončíme čtvrtým cvičením. Pojďme na něj a začnete číst nejdříve zadání, prosím. Jednoduché. Spočítej a napiš. Počítat budete tyhle ty sloupečky. No kdyby náhodou někdo nevěděl, tak si může pomoci do počítadlem, takže první příklad 10 plus 3, 10, pěkně od 0, plus 3, čili přidáme trojkový pásek a matýsek nám ukazuje, že se to rovná 13. Takže 10 plus 3 rovná se 13. Další, 10 plus 8, prosím, kolik se to rovná? 18. 10 plus 10 rovná se? Všichni krásně vyslovili 20. A pozor, 4 plus 10. Tak tady se vrátíme k tomu do počítadlu. Hele, před chvílí jsme měli 10 plus 3 rovná se 13. A podívejte se. Já to takhle můžu otočit. Takže 3 plus 10 rovná se taky 13. Takže když já si vezmu. 4 plus 10, pamatujete na dominové karty, tak já si to můžu otočit jako 10 plus 4, v hlavě si to řeknu a vidíte, je to úplně stejné. Rovná se 10 plus 4 rovná se 14. Takže 4 plus 10 rovná se 14. Takže když se nikomu nebude líbit ten příklad, takhle u usčítání si to v hlavě otočte a určitě to půjde rychleji. Ukázkový sloupeček. Stačí? Výborně. Tak další spočítáte sami a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jeden druhý sloupeček. 10 plus 6 rovná se. 16. 14 plus 0 rovná se. 14, 2 plus 10 rovná se. Ano, někdo si říká 10 plus 2, 12, 10 plus 7, 17. A teď už jenom říkejte výsledky. 19 slyším. To je lepší, tu devítku. 17. 14, 15, 11, nespěchejte tolik, 15, abych to stačil napsat, děkuji, 16 a poslední, mhm, 18. Tak, ještě to porovnání s řešením, tak to je nějaké moc veliké, takže si to takhle zmenšíme, no to se možná zmenšil moc, 13, 18, 20, 14, první sloupeček 16, 14, 12, 17, druhý sloupeček 19, 17, 14, 15, třetí sloupeček 11, 15, 16, 18, čtvrtý sloupeček, bezvadný, máme to, já, te, já to mám stejně jako řešení a vy? Já si myslím, že také, protože tyhle příklady byly hodně lehké.